Na zámek Zbiroh včera dorazil unikátní autoportrét Leonarda da Vinciho. Česká republika je tak první zemí, které byl obraz zapůjčen. Da Vinciho portrét byl zcela náhodně nalezen před 3 lety v jižní Itálii. No, na zámek Zbiroh přivezl obraz jeho objevitel Nicola Barbatelli. Právě tady ho po dlouhé cestě poprvé odhalil. Přímo na místě to celé sledoval kolega David Havlena. Davide, zdravíme tě. Ráno. Tak pojďme připojit podrobnosti o té cestě obrazu, bezpečnostní opatření, taky opatření, aby ten obraz nedošel nějaké újmy. Tak jak už mnozí asi zaslechli, obraz tedy cestoval do Čech z Říma, a to pravidelnou leteckou linkou. Ovšem necestoval uložený v zavazadlovém prostoru, ale přímo v kabině pilota, kde ho střežil jeden z italských karabiniérů. Přímo na Ruzínském letišti pak čekali ozbrojení příslušníci speciálních jednotek URNA, kteří dohlíželi na převoz obrazu až na zámek Zbiroh, kde byly další bezpečnostní jednotky, které hlídaly jak vstupní halu, tak především místnost, ve které tedy bude obraz vystaven. Obraz má být vystaven v bývalé dělostřelecké baště. Co se tam muselo upravovat a jaké jsou podmínky pro uložení takové vzácnosti? Ano, tak já navážu ještě na tu bezpečnost, protože obraz bude po celé 3 měsíce střežen 24 hodin denně, a to jak členy bezpečnostní jednotky, tak i kamerovým systémem a systémem čidel, které byly právě do prostoru dělostřelecké bašty speciálně instalovány. Nicméně součástí je i další bezpečnostní systém, který je ovšem přísně tajný, a tudíž se k tomu zatím neposkytují žádné další informace. Jinak místnost, kde bude obraz vystaven, se musela upravit hlavně klimaticky, protože je nezbytně nutné, aby byly dodrženy například teplotní a vlhkostní limity, takže jen pro zajímavost, v místnosti musí být neustále teplota na 15 stupních a o vlhkost se zde stará několik parních zvlhčovačů. A abych nezapomněl, obraz je také vystaven za speciálním bezpečnostním sklem, údajně snad i neprůstřelným. Při vší úctě ke Zbirohu Leckoho možná napadne otázka, proč právě tento zámek byl vybrán pro výstavu Da Vinciho autoportrétu. Myslím, že to asi napadne každého. Tak majitel zámku Jaroslav Pácha připravoval unikátní výstavu templářských artefaktů a byl ve spojení s italským muzeem Basilikáta, kde je ředitelem právě Nicola Barbatelli, tedy objevitel Da Vinciho autoportrétu. No a právě tak přišla zajímavá nabídka, že by bylo snad i možné obraz u nás vystavovat. Nakonec se celá ta jednání protáhla asi na 1,5 roku, než se podařilo vyjednat všechna povolení. Dokonce majitel zámku Zbiroh musel asi 15krát vycestovat do Itálie, ale nakonec se podařilo a Česká republika je opravdu tak první zemí, která má tu čest, že jí byl obraz zapůjčen. Už v té reportáži jsme slyšeli, že hodnota obrazu je skutečně nevyčíslitelná, nicméně v čem se asi ta největší hodnota obrazu odráží? V čem je? Tak jednak už je to tedy samotný fakt, že se jedná o Da Vinciho autoportrét, ovšem obraz je prý zcela odlišný od všech prací, které kdy Da Vinci dělal. Totiž na svém autoportrétu nepoužil klasickou barevnou chromatičnost, typickou pro jeho díla, ale použil daleko méně barev. Podle Barbatelliho je to jedna z ukázek, na které je vidět, že se Da Vinci snažil víc učit sám od sebe, a je to vlastně jedno z děl, na kterém Da Vinci nepracoval extrémně dlouhou dobu, ale naopak ho zhotovil na své poměry velmi rychle. Také se spekuluje, zda to není obraz, který si u Da Vinciho objednal milánský guvernér. Tak tolik informace od Davida Havleny, děkujeme za ně. Hezký den. Nashledanou.